průzračné, snad je budoucnost. Já ale mám i v prachu cest svou šťastnou přítomnost. A ke štěstí mě dávno stačí na rtech svých úsměv nést. Šťastná já jsem úsměvem a že nechci nic víc, tak se mi zdá, že už jsem v nebi. Du-di-du-du v nebi. A vím, je to sen, jenž mě kránu se zdá. Je to zázrak sám, ale živý, a je tu se mnou dál. Chci na rtech svých ho dlouho mít, navždy jej mít, úsměv ten, co stále je v nebi nade mnou, kam však ve snu jen můžu jít. Šťastná já jsem úsměvem, že nechci nic víc, tak se mi zdá, že už jsem v nebi. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem Milan Liška, budu vás s Evou provázet dnešním odpolednem. Jsme moc rádi, že jste přijali pozvání na oslavu narozenin Evy a že se jistě rádi dozvíte více o hudebním projektu s názvem Eva Adams. Evo, já tě poprosím na pár otázek. Můžeš ke mně, prosím? Ahoj, Milane. Ahoj. Takže nám představ hudební projekt, co vlastně hudební projekt Eva Adams znamená. Dámy a pánové, já společně s vámi zde oslavuji své 45. narozeniny a myslím si, že nazrál ten správný čas, abych svému publiku a také vám všem zde přítomným představila nový projekt, který se jmenuje Eva Adams. A rozšířila si tak svůj repertoár o písničky pro svoji generaci. Celou tuto myšlenku anebo vizi Vašek vyslovil zhruba asi před 7 lety. A od té doby na ní pracujeme a intenzivně přemýšlíme. To znamená, není to tak, že bychom se před měsícem zbudili nebo před půl rokem a říkali si, co vlastně bude. Já mám ve svém repertoáru spoustu písní, které není třeba podsouvat generaci, pro kterou hraje duo Eva a Vašek, protože toto je generace, která je nad 60 roků a nemá už zapotřebí se učit ani nové písničky, ba naopak, oni si krásně zavzpomínají s těmi písničkami, když byli mladí. A já si myslím, že tak to má každá generace, která si už něco pamatuje. Já třeba, když uslyším Ivetu Bartošovu Málo mě znáš, nebo Michala Davida Nonstop, tak si vzpomínám na svoje dospívání. A nebo když jedeme autem a z rádia se ozve Petr Spálený a jeho Dáma při těle, nebo písnička Olympiku Telefon, kde bravurně, ano, Pavel Chrastina, který je tady mezi námi, hrál baskytaru, a nebo vůbec velký Vaškův oblíbenec Petr Novák, když spustí náhrobní kámen, tak Vašek sahá po knoflíku a hned to rádio zesiluje a já se nepokouším ani dýchat na hlas, abych ho nerušila, protože je to určitá nostalgie. A já si takhle vlastně pro sebe a pro tu svoji generaci připravuji písničky pro svůj důchod. Takže pro jakou věkovou kategorii budeš zpívat, Evo? Pro své vrstevníky. A jaké budou hudební žánry na projektu? Řekla bych, že Eva Adams je nežánrová. Dnes vám zde představím 4 novinky v podobě 4 CDček. To první je ve stylu swingu. To druhé pop dance, to třetí lehké country a čtvrté blues
a rock. A co texty, kdo je píše? Mám to štěstí, že součástí hudebního vydavatelství, tak jako jsem já, mám 4 skvělé textaře, které vám během dnešního dne také představím. A musím říct, každý je jiný. A to je ta výhoda v tom, že vlastně, když připravujeme písničku, tak už dopředu zhruba víme, k jakému typu se hodí jaká písnička. A poslední otázka, než ti předám slovo. Co hudební projekt Eva Vašek bude pokračovat, nebo Vašek se bude věnovat včelaření? Eva a Vašek, tam není co řešit, to jede dál. A o Vaška strach nemám, protože ten stále něco vymýšlí a má neustálé vize a ty vize si také realizuje. Ostatně, kdo z vás se ho bude chtět zeptat na ty vize, tak po skončení té oficiální části se ho na to může zeptat sám. Takže už teď máš slovo, prosím. Děkuju. Dobré odpoledne, dámy a pánové, dobré odpoledne vám všem, kteří jste přišli do tohoto příjemného prostředí, restaurace a zároveň vinice Salapka. Velice mě potěšilo, že jste si našli ten čas a přišli jste dnes, protože mám takový dojem, že ta dnešní doba je taková nějaká zrychlená. Nikdo na nic nemá čas a hlavně nikdo na nikoho nemá čas. A mě potěšilo, že jste aspoň na pár chvil sem na Salapku přišli pobejt. Chtěla bych poděkovat spolumajiteli Salapky, panu Františkovi, který nám umožnil, že jsme se zde mohli setkat u příležitosti oslavy mých 45. narozenin, a dovolte, abych pana Františka sem za mnou pozvala. Dobré odpoledne, pane Františku. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal v usedlosti Salapka. Konkrétně se nacházíme v restaurantu Salapka, který povstal z trosek stodoly kamenné, kterou tady vidíte. Nacházíte se v takovém unikátním místě, jediném v Praze, kde je spojení restaurantu vinařství, prosím také první pražské palírny, nám budou Moraváci závidět, ale tam je jich spousta. A vinice Salapka najdete tady taky krásné luxusní apartmány. Toto místo má také svůj neopakovatelný genius loci, kdybyste vydrželi na večeři a vyšli trošičku nahoru do vinice a viděli, jak se rozsvěcuje večerní Praha, tak je to skutečně nádherné. Já vám přeji krásné odpoledne a tady paní Evě velké úspěchy do budoucna a také trochu štěstíčka, protože ono to štěstíčko, jak víme, je vždycky trošku potřeba. Děkuji. Děkuji, pane Františku. Děkuji vám. Ráda bych vám představila 4 CDčka. Já jsem ke svým narozeninám dostala spoustu dárků a musím říct, že na ten jeden jsem se těšila nejvíce a udělala mě také největší radost. Dostala jsem ho od svého hudebního partnera a zároveň manžela od Vaška. Věnoval mě 4 CDčka a 5 DVDček. Komu z vás to bude připomínat, že mě je 45 a mám 4 CDčka a 5 DVDček, tak přesně jste kapli na to. Je to vlastně ono. A než vám CDčka představím hudebně, tak bych zde také chtěla pozdravit a přivítat paní Míšu Hruškovou-Kocorovou, která mě ten dnešní celý slavnostní den pomohla představit. Takže tam máme Míšu. Míša tam nejde. Míša sem nejde. Dobře? Dobře. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představila první CDčko, které se jmenuje Slova tvých písní. Já vám něco řeknu trošku k té historii. Než jsem ho šla natáčet, tak Vašek přišel a říká: Evo, naspíváš CD ve stylu swingu a v češtině. Já na něho lehce vytřeštila oči, protože do té doby jsem kolem swingu a jazzu chodila kilometrovým obloukem a v češtině zpívat jazz a swing, to si říkám, no ale všechno jednou poprvé, tak jsme se do toho pustili. A proč vlastně v češtině? Všude kolem nás, když si pustíte televizi, slyšíte mladé lidi v těch různých superstárech, jak zpívají anglicky. Nikdo nespívá česky.
My máme na Moravě studio. Když jsme tam pozvali mladé lidi, tak všichni zpívali opět anglicky. Nehledě k tomu, že kritikové se přiklání na tu stranu, že jazz a swing se prostě v češtině zpívat nedá. A to byla, přátelé, výzva. To byla výzva pro mého muže, který výzvy miluje, nechává se jimi velice dobře inspirovat a řekl, že prostě to v češtině jde. A tak vzniklo CDčko Slova tvých písní. Když jsme měli téměř hotovou celou hudbu, přišel k nám do studia pan Mirek Zadák, který tehdy pracoval u firmy DIC, prodával investiční diamanty a potřeboval pro své klienty nějaký hudební dárek. A říká: Vašku, něco potřebuju, víš, ale já tu vaši muziku moc nemusím, to Eva Vašek. Tak Vašek se jenom pousmál, pozval Mirka do studia a pustil mu právě připravovanou desku. Mirek chvíli poslouchal, luskl si prstem a říká: to je přesně ono, ale bude to v angličtině. Takže k tomu vznikla ještě anglická verze. Dámy a pánové, pojďme se nyní přesunout do 30. a 40. let minulého století, kdy kolem nás vládl jazz a swing. Celý svět rázem je tvůj.
Dámy a pánové, právě posloucháte ukázku z mého nového CDčka. Jmenuje se Slova tvých písní a je ve stylu swing. Jen slzu žádnou prý přinese déšť, i s kapsou prázdnou máš všechno, co chceš. Úsměv ráno a nejen ráno, celý svět rázem je tvůj, celý svět rázem je tvůj, celý svět rázem je tvůj. Děkuji vám. Dovolte mi, abych si nyní sem pozvala patrony CDčka. Záměrně neříkám kmotry, ale říkám patrony, protože patrona cítím jako takového ochraňovatele, spasitele. Takže prvním patronem CDčka Slova tvých písní pan inženýr Jaromír Tužil. Druhý patron pan inženýr Josef Žíkovský. A třetí patron pan Jaroslav Kratěna. Pánové, pojďte za mnou. Já si toto CDčko vezmu do ruky. A dámy a pánové, dovolte, abych své patrony představila. Tím prvním patronem je Jaroslav Kratěna. Dámy a pánové, je to textař hudebního vydavatelství Surf, je to velký cestovatel, spisovatel a je to také železný muž a píše krásné, romantické a zamilované texty. Jardo, dám ti tohle CD do ruky. Dámy a pánové, druhým patronem je pan inženýr Josef Žíkovský. Je to světová špička v oboru akustiky. Byl oceněn ve Spojených státech v New Yorku zlatou plaketou za celoživotní dílo v akustice. A jeho firma Soning Praha zařizovala naše studio. Nejenže malovala návrhy, ale později ho ale realizovala. A pan Josef se natolik zkamarádil s Vaškem, že vytvořili takový projekt, zlepšovací návrh, na který si podali patent. Zní to hygiena domácího bydlení. Zní to možná trošku komplikovaně, ale prozradím vám, že to máme i v ložnici. Kdo by z vás chtěl si o tom s pány promluvit, tak má samozřejmě opět možnost a šanci po skončení této oficiální části. Pane Josefe, zde máte CDčko. A tím posledním patronem je pan inženýr Jaromír Tužil. Je to zástupce světové firmy mikrofonu Sennheiser a Neumann. Jednoho držím v ruce. Je to, přátelé, v současné době ten nejlepší mikrofon a my jsme ho koupili Vaškovi k 60. nám proto, abych já do něho mohla zpívat. Každopádně pan Jaromír v letošním roce, tak jako já, oslavuji 45. narozeniny, tak pan Jaromír v letošním roce oslavuje 45 roků od té doby, co se vlastně s těmito Mercedesy na světovém trhu setkal. Takže vlastně pan Jaromír je v oblasti mikrofonu Mercedes a pan Josef je v oblasti akustiky Mercedes. Já bych chtěla říct, že vlastně my, muzikanti a zpěváci, bychom se bez těchto profesí absolutně neobešli. Protože pokud chcete přenést lidský hlas in natura, tak jaký je, posluchačům, tak potřebujete výborné mikrofony. A hlavně potřebujete také výbornou akustiku, protože když bych CDčko naspívala v koupelně, tak by se to posluchačům asi moc nelíbilo. Pane Jaromíre, předám vám CDčko a předám vám mikrofon. Pokud máte chuť, můžete nám něco velice stručně říct. Jarda. Já zase, jo. Dobré odpoledne vám přeji. Já jenom nebudu mluvit dlouho, ale řeknu dvě, tři zásadní věci. Mě Eva udělala radost tím, že chtěla zpívat česky. Já jsem odkojený, tak říkajíc, textařinou v oblasti country, protože já jsem ze Dvora Králové nad Labem a u nás ve Východočeském kraji, speciálně Dvůr Králové, Hradec Králové, Jaroměř, Náchod, tam country nikdy nezahynula a kdyby se bejvali, stavili na hlavu, tak jsme hráli country, ale zpívali jsme i česky. Ale v té době bylo naopak dobře, že byli tací, kteří, a jsou i zde mezi námi, kteří zpívali anglicky a bylo to výborné, protože šli těm právě bývalým s tou angličtinou na nervy a to bylo dobře.
Ale zase na druhou stranu je tady ta věc, že český zpěvák, zpěvačka by měli před českým publikem a zejména ti mladí opravdu zpívat českým. No a druhá věc, když to tady nebudu, to by bylo na dlouhý povídání, jak jsme se vlastně seznámili, ale když jsem Evu slyšel zpívat, tak mně došlo, že máme vlastně, je to v pořadí generačně třetí Eva v naší republice, která v životě snad nezaspívala falešný tón. Byla to Eva Olmerová, je to Eva Pilarová a teď je to Eva Adams. A já jsem rád, že jsem pro ní mohl psát. A ještě, ať už ukončím, velmi se ještě těším na toho, na ten závěr programu, na toho Chryse Reu, protože to je, nepředbíhej. To je moje srdeční slabost. Já jsem to musel říct, kdybych náhodou, já jsem tady autobusem a jedu z hor, tam se čerti ženili, proto jsem přijel, jako kdybych jel na tu Aljašku tadyhle, ale takže takhle, jo. Děkuji vám a doufám, že se vám bude všechno líbit, co uslyšíte. Děkuji, Jardo. Pan Josef. Děkuji, já zkusím jako druhý. Z člověka se stane profesionál, jestliže pracuje v oboru, který ho baví. To je základní axiom toho, aby se člověka stal profesionál. S paní Evy ten profesionál je, pač k tomu má ještě předpoklady. A já jí přeju k tomuhle CDčku, aby ho mohla využívat svým hlasem tam, kde bude jenom upravená a dobrá akustika. Děkuju. A pan Jaromír? Dámy a pánové, děkuji za milé pozvání paní Evě na narozeniny. A chtěl jsem říci Sennheisera Neumann, pro ty, kdo zpívají, ví, co to je. Pravda je, že před těmi 45 lety jsem skutečně ty mikrofony do televize kupoval, takže od té doby jsem potom začal vlastnit firmu, která sem vozí a jsem rád, že jsem ji poznal. Chtěl bych tady ke svému příteli Pepovi, ještě chtěl, když jsem přijel do toho studia, které on vybavil nádherně akusticky, tak paní Eva říkala, máme to všude, i v ložnici, ale do kuchyně jsem to nepustila. Takže kdybyste si chtěli u nich zaspívat, doporučuji kuchyň. Děkuji. Pánové, děkuji vám. Děkuji. No a nyní mi dovolte, abych vám představila druhé CD v pořadí, které se jmenuje Dál mi scházíš. A zde musím říct, že našim textařům se bravurně podařilo vystihnout současnou dobu, dá se říct, mých vrstevnic. My se rádi chodíme bavit. A k tomu potřebujeme si pěkně obléknout, nalíčit se, botičky, kabelky a prostě doma čekáme na ty své polovičky, až přijdou a vyrazí s námi někam si zatancovat, jak my říkáme, zatrsat. Tak čekáme doma a ten náš přichází z práce. Sedne si do obyváku k televizi, dálkovým ovladačem zapne televizi, v pravé ruce drží půl litr piva a v levé ruce, přátelé, v levé ruce hledá ve velké čtyřlitrové lahvi a loví tam ty utopence. A když mu mý ženy řekneme, no Pepo, oblíkej se, jdeme se bavit. Pepa na nás vzhledne a řekne, no božka, mě bolí nohy, mě bolí záda. A v tomto bodě nastupuje CDčko Dál mi scházíš, kde my ženy si můžeme sami zaspívat a také i zatancovat. Dál mi scházíš. Ty ani lhát neumíš správně. Tvá slova jsou šeď. My jsme mohli být v sedmém nebi. A dívej, kde jsme teď. Na salatce. Dí, teď máš svobodu svou, o které jsi snil. Společná noc je ta tam, jen třpit hvězd mi zbyl. Říkáš jí, andílku můj, co jsi mi říkával. Zničil jsi vše, nač jsi sáh, víc si bral, než dal. Věřila jsem, že svůj přístav dřív najdem, není to náhle. Moře žádné, ztratit však paměť, však s ním chci dál tě mít. Ty ani lhát neumíš správně, hrdino můj, řekni, co znáš. Jen přísah dost, říct měli vážně,
teď bezcená jsou slova tvá. Bylo tak krásné hvězdce dotknout, oblohou bloudit ty a já. Já chtěla víš s tebou výslednout, čeká mě pouze rychlý pán. Ty chceš vrátit mou lásku, vrátit chceš čas, kdy byl jsi mi vším. Ty krásné dny jsou ty tam, kdo vlastně jsi, zůstal mi klam. Tak já teď ti říkám, věř mě, umřít nechci dvakrát, kvůli tobě ne. Právě se zvládla v lásce zkrat, už je mi příjemně. Zmizel se z příval, zmizel žal, splín je pryč, svou daň si vzal. Věř mě, umřít nechci dvakrát, já už ne. Všechno prý je lékem jen čas, já nevím, proč dál slyším tvůj hlas, proč být zas tvá, dnes toužím. Je tmavá noc, prázdno chlad, touha má mít tě blíž, nedá mi spát. Ze slov tvých věř, stesk mi zbyl, když jsi mi řekl, tak rád jsem s tebou byl. Tak běž si za ní, běž, tak běž, když jí tak miluješ. Stejně jí začneš lhát, v tom ty mistr seš. Vše, co tu máš, si zbál, tak věř, v srdci mém zbyl je žál. Však když máš chuť pryč odejít, tak věř, už chci mít klid. Vše, co tu máš, si zbál, v srdci mém zbyl je žál. Však když máš chuť pryč odejít, tak běž, už chci mít klid. Tak si běž, když jí tak miluješ, ale když budeš chtět, tak se může zase vrátit zpátky. Děkuji vám, děkuji. Dovolte mi, abych si i nyní pozvala patrony svého nového CDčka. Dál mi scházíš, začnu od ženy, paní Ilona Majdlová, pan doktor Tomáš Foustka, pan Jirka Krampol a Luděk Savana. Tak, jak jste se mě seřadili? Takže začnu od Savany. To je člověk, který má téměř delší vlasy než já. Je to moderátor a speaker různých rozhlasových stanic, rocker, zpěvák, kytarista, kamarád. Luďku, tady máš CD. Jiří Krampol, náš kamarád, se kterým jsme měli možnost natočit dva televizní pořady. Byl to pořad silvestrovský a vánoční. Máme spolu několik hudebně zábavných pořadů a také nám Jirka natočil dvě knihy do podoby audioknihy. Jirko? Paní Ilona Majdlová je naše nejstarší, ne co do věku, ale co do služebního poměru naše nejstarší textařka, která k nám přišla v roce 1995 a od té doby je neustále nám na blízku a má už na svém kontě několik hitů, například Cappuccino. Pan doktor Tomáš Foustka, stomatolog, který se stará o můj chrup a má takovou zásadu.
říká, že když ode dneška si začnete čistit zuby tak, jak byste správně měli, tak vám vydrží až do konce života. A když jsem se zeptala, jak dlouho to je, tak na tu otázku mi dokázal odpovědět. Tomáši, tak já vám předám mikrofon. Savano. Děkuji, já jsem strašně rád, přátelé, že teda dámy a pánové mohou být tady u toho, u takové krásné slávy, jednak u narozenin a u tady těchto krásných a určitě takových, řekl bych, jak jsem to slyšel, výživných CDček. Já jsem hlavně rád, že jsem tu za rockery, protože je tady spousta rockerů, ať Pavel Sedláček, Pavel Chrastina. Já si samozřejmě vás všech velmi vážím a jsem strašně rád, že i Evička vlastně tak trošku zabrousila do našich vod. Jen bych ji chtěl trošku pokárat, protože ne všichni chlapci jsme stejní, jakože, protože syndrom PGO, to znamená pivo, gauč a ovladač, se netýká nás úplně všech, jo? Nehledě na ty utopence tam u té postavy. Tak to je moc dobře. To je moc dobře. To je dobře. Takže já jsem hlavně chtěl popřát dlouhý věk, ať už nemá pan doktor moc práce s těmi našimi zoubky, hlavně ať tobě to dobře zpívá a já pevně věřím tomu, že dáme společně nějaký duet a nebude to dlouho trvat. Ať ti to krásně zpívá i nadále. Děkuju. Tak děkuju, že jsi mě pozvala a co jiného říct, že ti přeju jednak k narozeninám všecko nejlepší a hlavně mám radost to, že tolik hezkých věcí se sešlo najednou. Doufám, že všechny budou mít veliký úspěch. Děkuju, děkuji, Jirko. Vážené dámy, vážení pánové, jsem ráda, že mohu být mezi vámi. Je to pro mě velká čest, že tady můžu být a že jsem patronkou CD Dál mi scházíš. A chtěla bych popřát všem CDčkům i DVDčkům, aby si brzy našli cestu k co nejvíc posluchačů. Děkuju. Děkuju, Ilono. Dobrý večer, vážené dámy a vážení pánové. Já jsem rád, že mě Eva pozvala v rámci takovéto krásné chvíle, okamžiku, kdy od jednoho se přechází do nového. Pár takových okamžiků jsem taky ve svém životě zažil a jsem velice rád, že se mohu starat o tak příkladné lidi, kteří si dají říct a plní má doporučení. To, kdo jak to má napsáno, ví jen ten, který nám pomohl, abychom se tady mohli nakonec i sejít. A přeji hezký večer a mnoho štěstí do budoucna. Děkuju. Děkuju vám všem. Přátelé, nyní nastal ten čas, abych vám představila své třetí CDčko. Jmenuje se Vůně růží. Já vám k němu nebudu nic říkat a nechám na vás posluchačích, abyste si ho sami zařadili, kam cítíte. Jen stůl pro nás a pár svíček tam víc mí. V tom zákutí říká vás, mám tě rád. V tom soukromí tam růže voní s přítmí. Ta vůně působí jak opiát. Vůně růží, vůně růží, v zákoutích mí lásku skrývá stín. V štíhlých skrinkách touha krouží, z nejvzácnějších ze vzácných. Uklidím až ráno prázdnou sklenku, tvůj nevysypaný popelník.
půlnoc v dálce zvolna bije, noc ovládá nostalgie, má ten zvyk. Sama nevím, proč si dávám koňak s kávou, když ji vůbec nechci pít. Jen za vůní růží půjdu ven, teď právě sní a pouze sní chci být. Čas dávno svědčí jenom růží, jejich vůni nemění. Jak vítr dých mám jí pod kůži, snad mě dát chtěla znamení, že zmizíš ráno sám jen s ní. Proč mě blámovou splín souží, vždyť já už přece dlouho vím. Čas dávno svědčí jenom růží. Čas dávno svědčí. Děkuji vám. Děkuji. A teď je ten správný čas, abych si pozvala opět své patrony. Tak tím prvním je paní Jitka Padoučková, druhou patronkou paní Eva Hrušková a Jan Přeučil. Přátelé, paní Jitka Padoučková je taktéž součástí našeho hudebního vydavatelství jako textařka. Je to žena, která je překladatelka z několika světových jazyků a zabývá se překlady v oboru duševna. Tak to musíš říct sama. Transpersonální psychologie holotropního dýchání a jsem překladatelka knih Lobsanga Rampy. A je to vlastně žena, která píše i básničky, má několik sbírek a píše krásné texty v podobě prózy. Jitko, jedno CDčko. Tak jak jde život, my s Vaškem cestujeme s hudbou a měli jsme možnost objet celý svět několikrát. A před 4 lety jsme naposledy byli v Austrálii pozvaní a bydleli jsme tam u našich krajanů. A protože všude s námi cestuje naše dcera Evička, tehdy měla 8 roků a ona si pouštěla jedno DVDčko, řekla bych každý třetí den, a byla to pohádka Popelka. A já jsem velice ráda, že zde mohu přivítat její hlavní aktérku, paní Evu Hruškovou. Dobré odpoledne. A paní Eva si vzala svého manžela, kterého jsem také s radostí pozvala. Je to majitel nezaměnitelného hlasu. Pane Jane, já když půjdu okolo televize a pojede pouze zvuk, tak vás s naprostou jistotou vždy poznám. Je velice zajímavý ten váš hlas a jak jsem řekla, nezaměnitelný. Jste interpretem a hercem mnoha televizních i divadelních rolí a je mou velkou ctí, že jste přišel na mé dnešní narozeniny. Prosím. Předám vám taktéž mikrofony. Milá paní Evo, vážení přátelé, dámy a pánové, je pro mě veliká čest, že jsme byli s mojí Evičkou pozváni na vaše krásné narozeniny. Jen bych vám prozradil, že ty narozeniny mají magické číslo 45. A čtyřka je moje šťastné herecké číslo. Čili přeji vám, aby mnoho dalších čtyřek bylo úspěšných, krásných a přeji vám mnoho štěstí, zdraví, pohody, úspěchu a hlavně lásky. Víte velice dobře, že bez lásky je život nebohatý, nezajímavý, chudý. A jak říká můj oblíbený satirický spisovatel G.B. Shaw, láska je věčná, dokud trvá. Tak ať trvá. Svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smekám.
Já jsem ho nechala mluvit, u nás doma je to právě naopak. Takže já nemusím, já bych jenom, Evinko, dodala, že těch 45 vám fakt závidím. A líbí se mi, že jsou takové krásné ty roky, pozitivní a pohledné a šikovné hlavně. A pak bych se s vámi ráda ještě tak jako osobně pobavila o tom, že vy si jezdíte zvukově v Mercedesu a naše divadlo v Trabantu, co s tím budeme dělat? Musíte znát ty správné lidi. Právě, asi to tak musíme udělat. Takže všechno nejlepší a hodně štěstí. Děkuji vám, paní Evo, děkuji. Tak přidáme slovo paní Jitce. Děkuji. Já jsem velice vděčná za to, že tady dneska smím být. Děkuji. Děkuju. A novému CDčku přeju, ať má co nejlepší karmu, ať přinese zábavu, ale i pochopení a poznání a světlo všem posluchačům, kteří ho budou poslouchat, a ať je jich co nejvíc. A k té magii 45 čísla chci jenom dodat, že vlastně, když to sečteme, tak dá 9. A to je nejvyšší číslice, jakou máme. Takže o to je ten význam magičtější. Děkuju. Ano. Já taky. Proto to vím. Děkuju všem patronům. Děkuju. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představila to čtvrté závěrečné CDčko. Myslím si, že tak nějak stojí za zmínku. Já jsem, než jsme ho vlastně začali natáčet, tak za mnou opět přišel Vašek a připravil mi druhý šok. Řekla bych, že ten šok byl několikanásobně větší než u toho swingového CDčka, protože přišel s tím a řekl mě: Evo, já jsem získal 14 písniček a získal na ně práva od jeho oblíbence, kytaristy a skvělého zpěváka britského původu Chrisa Rea do češtiny. A když mě to sděloval, tak já na něho koukala a říkala jsem si, co tím chce jako říct. Při té příležitosti tam byli textaři a on říká těm textařům: tady máš CDčko a začni textovat. My jsme se takhle plácali do čela a já říkám: já, Eva, s romanticky laděným hlasem, která zpívá Ave Maria a Nabucco, mám najednou zpívat Chrisa Rea, který je vlastně typický tím, že má takový jemně chraplavý hlas. Koukala jsem na Vaška, ale on se nesmál. On byl kamenný a protože ho už 27 roků znám a protože vím, že mladší mají poslouchat starší, vzhledem k tomu, že je o generaci starší, tak jsme se do tohoto CDčka pustili. Chtěla bych vám říct, že nikoho nenapodobuji, k nikomu se nesnažím přirovnávat, zpívám si ho prostě jako Eva Adams v úderech mého srdce. Svitu k ránu, když slábne příliv snů, srdce mé mě probouzí tepem lásky mé, tak já stále vím, ač ráno je a vstát musím, že láska má ta má trvá a dál buší v srdci spoutaná, slyším jí tam být, mým srdcem zmítá v úderech a čím dál tím víc, dnes čím dál tím víc. Slyším jí být stále víc, neustává, jak evergreen, je v srdci stejně věčná, v těch úderech zní láska dá, tep mi spánek vzal, láskou mou.
zvonící už vyšel den. Když v kávě skončil zbytek snů, já čekám v místě ztrátovém, kde svítí nápis Blue Café. Hned za ním se táhne poušť, výstražná jak značka stůj. Snad v písku, kde tam tiskne spoušť, ten, kdo dál jel sám a zkrátil tu šanci na návrat svůj. Abych mít tě blíž a všude být s tebou, mám je svůj stín, co je s tebou nevím, zůstáváš vzdálený. Zůstalo na dně stres, blues jako trám. Tykám si tu s prázdnem, kde je můj chlap, se ptám. Správnej chlap má už dávno mít mě rád. Správnej chlap ve mně už přece dávno má spát. Já chci už jen málo a nechci žádnej ráj, jen aby chvíli zůstal a ne ráno říct goodbye. Správnej chlap má už dávno mít mě rád. Správnej chlap vedle mě už přece dávno má spát. Správnej chlap. Tak dál mám blues. Děkuji vám. Tak beru si do ruky CDčka, abych si pozvala patrony. Pan Pavel Sedláček, pan Pavel Chrastina, pan Martin Sejkora, Vašek. Dovolte mi, abych zde přivítala dva nestory, velikány a zakladatele big beatu a rock'n'rollu u nás v tehdejším Československu. Oba dva pánové se jmenují Pavlové. Ten první, pan Pavel Sedláček, působil nějaký čas v Semaforu. V roce 1962 pánové Suchý a Šlitr pro vás napsali písničku Život je pes a vy jste ji nahrál a byla to vůbec první nahrávka v Československu tehdejšího big beatu. Pak jste měl trošičku dobu temna, na to ale radši nebudeme vzpomínat, ale přece jenom tam byla taková hvězdička v podobě jedné písničky, kterou pro vás složil v roce 1966 pan Petr Novák a text k ní napsal Ivo Plicka. My jsme měli tu čest, že jsme se s Ivou Plickou potkali osobně, ale my jsme byli pozvaní na narozeniny pana Kahovce a zde jsme se s panem Sedláčkem setkali. Šli jsme s Vaškem do té restaurace a naproti nám roková legenda říká, pozor, dechovkové duo Eva a Vašek. A Vašek říká, ale pane Pavle, já jsem srdcem big beaťák a hráli jsme vaši písničku. A pan Pavle říká, jakou? A Vašek říká, no, džbán.
A tak, přátelé, během večera se stalo to, že dechovkové duo a Big Beaťák pan Pavel Sedláček si střihli ten džbán a zaspívali jsme tam pro všechny přítomné. A my jsme měli tu čest, že jsme se s Ivou Plickou, který vlastně napsal k této písničce text, osobně setkali na Miami. Máme s ním přátelské kontakty a mluvili jsme s ním osobně. A on nám vypravoval o osudu Petra Nováka, protože byli spolu dlouholetí kamarádi a Vašek Petra Nováka má velice rád. A říkal nám vlastně takovou historku, když Petr cítil, že z tohoto světa odejde, tak zavolal Ivovi do Ameriky a poprosil ho, aby mu složil poslední skladbu. Ivo tak učinil a píseň nazval Píseň na rozloučenou. A když tu písničku dopsal, někam si odskočil do města, vrátil se zpátky a na telefonu na záznamníku blikalo červené světýlko. Zmáčkl ho a tam se ozval hlas Petra Nováka, který říká: Ivo, já už tu písničku nestihnu naspívat. Ivo okamžitě volal zpátky a zjistil, že Petr Novák už není mezi námi. Koupil si letenky, odjel zpátky do České republiky, dal dohromady několik muzikantů, kteří vlastně s Petrem do té doby vystupovali a tuhle skladbu natočili. Ona nikdy nevyšla ani na CDčku, ani na DVDčku, prostě na ničem. Ivo ji měl ve svém archivu a zavěsil ji na YouTube. My jsme měli možnost tu písničku si poslechnout a Vašek Ivu poprosil, zda by mohl ten text přepracovat do ženské podoby a vložil mi ho do úst jako vypravěče o posledních chvílích Petra Nováka. A to je vlastně taková spojitost mezi mnou a panem Pavlem Sedláčkem. Vedle Pavla Sedláčka, já vám dám ještě CDčko. Vedle Pavla Sedláčka stojí Pavel Chrastina. Další velký nestor, který byl u toho, když se zakládala skupina Olympic. A vy jste skvělý baskytaristé, ale skvělý textař. Například Želva má drahá, dej mi víc. A to jsou písničky, které si zpíval Vašek. Zpívala jsem si je já, teď si je zpívá i naše dcera. To znamená tři generace. To znamená, po vás tady něco zbylo. A to je, myslím si, že krásný pocit. Předám vám CDčko. Třetím patronem, kterého jsem si pozvala, je pan Martin Sejkora. Je to zástupce firmy Mercedes Hradec Králové Farene. A já jsem si toto CDčko v úderech mého srdce tak nějak zařadila z té své celé diskografie jako takový svůj Mercedes. A je potřeba ho poslouchat doma v klidu, když si otevřete třeba láhev dobrého vína, třeba tady ze Salapky, rozsvítíte si svíčku, anebo si ho můžete poslechnout v autě Mercedes, který má skvělou aparaturu. A my jsme si ho tam už několikrát pouštěli a vyzkoušeli jsme si, že to funguje. A já vlastně používám tuto značku už více než 10 roků a jsem ji neustále věrná. A toto CDčko vám může sloužit třeba jako dobrý společník na cestách. Pane Martine. No a tím čtvrtým patronem je můj hudební partner, v duu Eva a Vašek, můj manžel Vašek. Je to vlastně čtvrtý textař v našem hudebním vydavatelství a dá se říct, že to CDčko je takovým malým dárkem i pro Vaška. My jsme asi zhruba před 20 lety, jak pořád někam jezdíme sem a tam za našimi posluchači, tak jsme si pustili rádio a z rádia zněla právě písnička od Chrysarie Blue Café. A Vašek na to reagoval velice pozitivně a říká, ta písnička se mně líbí. A protože to bylo už po půlnoci, já jsem si zapamatovala stanici a čas. Já jsem do toho rádia zavolala, poprosila jsem, zda by mi mohli říct, co to bylo za písničku a kdo to zpíval, protože já tehdy Chrysarie neznala. Oni mě to sdělili a já potom velice krkolomně zháněla jeho, tehdy ještě nebyly CDčka, zehnala jsem jeho kazetu a tu kazetu jsem věnovala Vaškovi na Vánoce. Je to asi 20 roků, možná i víc. A teď, Vašku, ti věnuji mé CDčko v úderech mého srdce. Poprosím Milana, aby mi dal mikrofon. A začneme od Pavla Sedláčka. Pane Pavle, máte-li chuť, můžete něco říct. Tak já děkuji, že mám tu čest být patronem této desky a rád bych vám popřál k vašemu významnému jubileu všechno nejkrásnější, ale přičinil bych
dvě poznámky. Za prvé, moji předřečníci tady se zmínili o dvou Evách a jejich nefalešném zpívání. Já jsem ty Evy měl tu čest znát moc dobře, tak to můžu posoudit. A já si myslím, že vy jste ta třetí. Opravdu si to myslím. A taky proto možná, když jste přišli na jeviště jen tak z ničeho nic a zaspívali spolu se mnou džbán, tak to dopadlo dobře. Tak. No a popřál bych rád téhle desce, aby se všem líbila, aby se dobře prodávala, protože Kristeria je blízký mému srdci. Děkuji. Paní Evo Vašku, strašně jsem se sem těšil. Opravdu. A hrozně jste mě překvapili. Já vám hrozně děkuju, že můžu být patron vaší nový desky. A myslím si, abych to neprotahoval, že je hrozně dobrý, že vlastně rozšířujete žánr a že ukazujete národu, že jste dobrý i v širší oblasti, než na kterou zatím byl národ zvyklý. Držím vám palce. Děkuju. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych chtěl jménem naší firmě pogratulovat paní Evě k jejímu jubileu, poděkovat za naši dlouholetou spolupráci. Zároveň je nám ctí, že se paní Eva stala naší tváří pro rok 2016. A navíc ještě máme radost, že hudební soubory, její písně jsou nahrány v té nejvyšší hudební kvalitě, kterou naše vozy už umí přehrát. A my s radostí naše hudební aparatury ve vozech demonstrujeme právě na jejich písních. A musím říct, že o to ten zážitek je větší. Takže ještě jednou děkuji a gratuluju. Děkuju. No já bych popřál Evě, aby si na tu solovou dráhu užila minimálně těch 25 let, jak jsme hráli spolu. Nechala mě ještě chvilku a mě hlas poradní při výběru písniček a aby si našla tolik posluchačů, jako se nám podařilo najít na celém světě jako Eva a Vašek. Děkuju. Přátelé, možná, že jste si všimli a možná, že jste už ochutnali dobré víno, které se zde na Salapce vypěstovalo. A myslím si, že by bylo špatné, kdyby zde nezazněla píseň o víně. Vinohrady, vinohrady, dobré vínko dáváte. Vinohrady, vinohrady, dobré vínko dáváte. A kdo se ho jednou napije, dobrou vůlu z něho dostane. Vinohrady, vinohrady, dobré vínko dáváte. Dámy a pánové, dovolte, abych panu Františkovi, panu hospodáři této krásné vinice popřála, aby to sluníčko, které se opírá do té vinice, aby se těmi paprsky projevilo do vůně a do skvělé chutě toho vína a aby třeba i my na Jižní Moravě jednou ochutnali víno z Prahy ze Salapky. A kdo se ho jednou napije,
dobrou vůli, z něho dostane. Vinohrady, vinohrady, dobré vínko dá. Na zdraví Salapce. Na zdraví. Dámy a pánové, Evo má ještě připravena nějaká DVDčka. Může nám je představit? Já jsem na začátku říkala, že já jsem dostala od Vaška dárek v podobě 4 CDček a 5 DVDček. DVDčka vám zde představovat nebudu, já vám jenom ukážu. Je jich tady opravdu 5 a každý je z jiného konce světa. A chtěla bych vám všem říct, až pan Milan tady uzavře tuto oficiální část, tak tady ve foaje, jak jste přicházeli, jsou k dispozici všechna CD, která jsem zde prezentovala a je na vás, které si odnesete domů. Můžete si odnést samozřejmě všechny. Nechám to na vás. Evo, já bych ještě si rád takzvaně přihřál svoji polívčičku a popřál bych ti také všechno nejlepší k narozeninám. Hezky si to užij, tady malou pozornost. Milane, děkuji ti. Pobereš to. A nyní, přátelé, počkej, dámy počkej, a pánové. Počkej. Ty jsi mě tady vyspovídával, dával jsi mě různé otázky. Představ se nám taky. Ty jsi řekl, že jsi Milan Liška, ale co jsi dělal, co děláš a tak dále. Takže jenom ve zkratce, protože určitě nám už končí v žaludku a máme žízeň, že jo? Jak na vás vidím, i na sobě. Já jsem absolvent DAMU, obor herectví. Shodou okolností jsem měl smůlu, že jsem nepatřil do ročníku pana Přeučila, neboť jsem byl rok pod ním, což mě mrzí. Pak jsem hrál v Pardubickém divadle, v Chebském divadle, nyní jsem na volné noze a hlavně jsem přesedlal na to umění režisérské, takže jsem asi 20 let pracoval jako režisér v televizích a vždycky jsem byl u té televize, která začínala od Nový počínaje přes Primu, tenkrát to ještě byla premiéra, a skončil jsem v hudební televizi Očko. Takže asi tak. Takže asi tak. A než ještě Milan opravdu vás pozve na ten raut, který bude ve druhém patře, tak bych vám jenom chtěla říct, že vlastně ta DVDčka jsme natáčeli ve formátu 4K, to znamená v tom nejvyšším možném rozlišení. A tady k tomu jsme přivezli i televizi. A kdo z vás má chuť, tak my tady potom budeme pouštět různé ukázky, tak se na to můžete jen tak lehce mrknout. Je to tvoje, Milane. Takže dámy a pánové, přijměte pozvání na občerstvení v tomto krásném, opravdu krásném objektu. A jak se říká na Moravě, pojďte pobejt. Děkujeme. Skončeme už éru hospodinů,
kteří od nás požadují krev. Proč má krev dál obarvovat hlínu? Proč má tady znít pláč a ne zpěv? Proč má krev dál obarvovat hlínu? Proč má tady znít pláč a ne zpěv? Ať zem, která hojnost všeho dává, patří dětem k lásce vedeným. Ať je vlídnou péčí znovu zdráva a ať z dýmky míru stoupá dým. Ať je vlídnou péčí znovu zdráva a ať z dýmky míru